pojede tak řekl. To se jde zase na ale pořád jsem koupil já taky, já nikdy nemám dost. No 0,2. Musíme houkat všichni. To bychom se museli postavit těsně vedle té kole. To jo. To by nám udělal 100 pro. No Bržák, my musíme houkat všichni. Ne, zdraví všichni. Jako, ale opravdu z toho dobrý koncept nemám. Ale prosím tebe, tady nic nejde. Buď v klidu. A jede. Už jede. Když je tam nic nejelo. No. Těžko vysvětlit, hele. Tvoje rodiče čumí na tvoje Nechoď tam. Počkej.